Wir sind Eugen Boos und Franziska Schöne aus Dresden, vom TSC Excelsior Dresden. Und freuen uns sehr, heute hier sein zu können und finden das Turnier sehr, sehr schön. Ja, da kann ich nur zustimmen. Was soll man sonst sagen? Unsere Trainer sind die dreifachen Weltmeister in der Kombinationstanz, Christoph Kies und Blanca Rivas-Turon. Wir tanzen jetzt schon seit 2 Jahren zusammen und sind in unserer Klasse, der Hauptgruppe A, ich will nicht sagen erfolgreich, aber immer in der vorderen Hälfte. Đây là một cuộc thi mà chúng cháu nhảy lần đầu. Đây là cháu là Hồng Vân, đây là anh của cháu. Đây, anh sẽ bảo tiếng Việt cho các cô, các chú. Takže tohle je mezinárodní soutěž v Chebu, standardních a latinskoamerických tanců. A my jsme se vlastně zúčastnili poprvé. Já jsem Tomáš a partnerka Klára. Здравствуйте, меня зовут Царев Кирилл. Я из России, город Омск. Я танцую здесь за Чехию вместе с моей партнершей Ярославой Склинаровой. Мы представляем танцевальный клуб «Маэстро» из города Праги. Мне очень нравится в Чехии, хорошая атмосфера. Очень Чехия понравилась мне, как страна. Прага как город. Пользуясь случаем, хочу передать привет всей России, всем друзьям. Всем привет! Veřejně poděkovat panu Hánovi a týmu jeho spolupracovníků za to, že už po 19. připravili pěkný večer, jsem přesvědčen, že to bude pěkný večer ve skutku. Přeji vám všem příjemnou zábavu. Jsou archaismus, ale řekněte, není tohle co nádherná tradice, přátelé.